Mulan, nepřemožitelný Mušu. Poté, co dráček Mušu pomohl Mulan porazit Huny a vrátil tak rodu Fa jeho ztracenou čest, věnoval se opět svému povolání strážce rodu. Jeho úkolem bylo hlídat chrám postavený na památku předků. Jednou se Mušu opaloval na střeše, když tu se vedle něj objevila ještěrka a začala si ho prohlížet. Co koukáš? Zamračil se Mušu. Ještěrka hbitě vystrčila svůj jazyk. To Mušu urazilo. Tak ty na mě vyplazuješ jazyk, abys nelitovala! Odmlčel se, nabral dech a vyplivl maličký plamínek ohně, ne větší, než když se škrtne zápalkou. Ještěrka jenom líně zamrkala. Tobě je to málo! Obořil se na ní Mušu. Tak, sleduj! Významně si odkašlal, zhluboka se nadechl, otevřel pusu a vychrlil ještě větší plamen. Ještěrka se přikrčila, až se dotkla bříškem země a pak se narovnala. A znovu dolů, nahoru, jak to ostatní ještěrky dělají. Tak ty si nedáš pokoj! Myslíš si, že jsi lepší, co? Nejseš! Já jsem nestrávil roky v armádě jen tak pro nic za nic! Vrhl se na zem a začal dělat jako o závod kliky. 98, 99, 100! Vyhrkl udýchaně. Hned na to se napřímil a začal kolem ještěrky běhat. Jen si nemysli, já se postavil armádě, tebe bych si dal k večeři, chvástal se. Ale ještěrka seděla ani se nepohnula. Celý uřícený se Mušu postavil přímo před ní a začal boxovat ve vzduchu a skákat na jedné noze. Myslíš si, že mě převezeš, co? Tak pozor, já jsem trojnásobný šampion v kategorii muší váha. Pařád jako lopaty, zuby jako jihly a to jsem celý. V tom ale chňap. Ještěrka chytila mouchu, která přistála Mušovi na nose. A! Vykřikl Mušu. Překvapeně uskočil dozadu a spadl dolů ze střechy, až se po něm zvedl velký oblek prachu. Ze všech stran se ozýval říční smích dávných předků, kteří chudáka dráčka pobaveně sledovali. No tak, Mušu, pravil hlas jednoho z nich. Zdá se, že máš nového kamaráda. A taky že jo, ještěrka dlouho neotálela a hbitě se běhla dolů ze střechy. No, poznamenal Mušu, když se trochu spamatoval. Vždycky jsem chtěl domácí zvíře.